Ekonomy se pomáhají tou podmínkou C, tedy z paribus, neboli ostatní podmínky nezměněny, takže samozřejmě jako netušíme, jako jestli jako tento rok dorazí jako nějaké další černé labutě, ale za předpokladu, že se nic, jako, že žádné velké šoky nenastanou, tak jako dá se asi očekávat, a tady to nevidím jinak, než je většina těch projekcí, že přece on by ekonomika se měla zvednout trošku víc a že ten růst by mohl být jako přes 2%. Rádi bychom viděli, já jsem zažil v centrální bance tu krásnou dobu, kdy jsme rostli o 5-6%, tam byl ještě prostě velký rezervoár produktivity práce, ale to je to, o čem jsem mluvil, že tenhle model růstu jsme nějakým způsobem vyčerpali a ten jako restart znamená nějaké hlubší změny, takže já jako nějakou velkou akceleraci ekonomiky neočekávám. Dá se počítat, že se ten růst bude pohybovat někde kolem 2,5% plus minus. A zase trošku teda na pozitivní notu, neměli bychom zapomenout na to, že česká ekonomika urazila za těch 30 let obrovský kus cesty. A když to srovnáváme s takým tím naším bohatým sousedem Německem, tak za, když se podíváte na posledních 100 let, tak je nejvýš, co kdy byla jako jo, v tom srovnání. Takže ten růst české ekonomiky, ta konvergence byla jako velmi úspěšná. Ale jako přiblížila se, když to teď vezmu vůči EU, v průměru někam prostě na úroveň plus minus 85% a teď jako jde o to, jestli je schopná se dotahovat dál. A tam skutečně platí to, že asi jako ten model růstu je do jisté míry vyčerpaný, že tu produktivitu a ten nějaký jako rezervoár, který tady byl, jsme jako vyčerpali. Práce už zdaleka není jako by levná, jako byla před 20 lety. A jako znamená to nějaké změny a to už jako nebude přes noc. Takže v tom krátkém období 2-3 let určitě nějaké zázraky nečekám, ale to, že se jako zvedneme a vrátíme se k nějakému jinému růstu, který asi bude hodně korelovan s tím, jak se bude chovat, jak se bude dařit Německu, tak to myslím, že by se stát mohlo. Vím, že je to hádání z křišťálové koule, ale nikdo zde přítomných by mi to určitě neodpustil. Zeptám se na českou korunu. Co od ní čekáš v letošním roce? No já neočekávám jako nic moc, jako souvisí to s tou první otázkou, když jsme se bavili o výkonu české ekonomiky. My jsme si svého času zvykli, že kurz jako stále posiluje a jak si možná někteří to brali, že stačí to extrapolovat, že bude dál posilovat, ale kurz posiluje, protože to má nějaké fundamentální důvody. A jako před těma 10-15 lety, nebo spíš těma 15 lety plus minus, ty fundamentální důvody byly právě jako relativně silná výkonnost české ekonomiky, velmi rychlý růst produktivy práce, rychlejší než u těch dalších zahraničních jako ekonomik. A to byly ty fundamentální důvody, které vedly k posilování koruny. To nám umožnilo být velmi agresivní při snižování sazeb. Ta situace je jiná, ekonomika vlastně je taková hibernující v nějakém, doufejme, do budoucna relativně mírném růstu a tudíž já tam nevidím nějaké fundamentální důvody pro silnější posilování koruny. Myslím, že ty projekce na trhu se tak jako liší, že jako buď bude mírně posilovat nebo mírně oslabovat, takže tak nejlepší predikce je, jako, že bude tam, kde je a jako někde kolem té úrovně. Pokud se je to ale do jisté míry volba centrální banky, pokud se ČNB rozhodne být agresivnější při snižování sazeb, tak může docházet jako k mírnějšímu oslabování. Na druhé straně nevěřím, že by zase jako ČNB chtěla, aby kurz oslaboval příliš, protože zase bude vytvářet inflační tlaky. Takže moje skutečně jako představa je, že to bude zřejmě kolem plus minus kolem té úrovně, kde se momentálně pohybujeme.